Čau lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry War Thunder. Dneska si zahrajeme realistickou bitvu s mým docela, nevím, nechci říct, ani oblíbeným, ani neoblíbeným. Je to takové, není to moc dobré, jako letadlo, tohleto. Je to teda DO335 Unwrapped Fail. Je to teda stíhač vzdušné obrany a těžký stíhač. No a vidíte, že se spawnuje ve vzduchu, protože je to stíhač letecké obrany. Tady vidíte, pod náma je letiště. Já si teda, to je výhoda, že si můžete klidněji nastoupat. Tady, nechtěl bych být pilotem tohohle letadla. Protože nevidíte dopředu vůbec nic. Jako, to sami prostě nic nevidíte, jo. Jsi také úplně přehnané ten kokpit. No a tady vidíte, že tady mám na tom takové, že to mám takové prostě vyzdobený. Koukneme se na tím, co tu máme. Co v tf? Jako vážně? G2, A4, G10, to je v pohodě. M1, to je myslím, že taky v pohodě. A4 další, A5, U2, E4, M410, B6, R3 a ten je dva akorát a já. Tak to je docela možná dobrý. Nevím, jestli je to špatný, nevím, jestli je to dobrý. Ale mohlo by to dobrý být. No. Takže si počkáme. Takže už jsem se přiblížil tady k Mitchellovi. Vyhledal jsem si ho teda. Jak sami víte, tak Mitchell je teda nebezpečná letadlo. Takže se budu snažit ho nějak trefit, ať vybuchne nebo tak něco. Ale tou 30 v čumáku ho dokážete potrefit, ale hodně dobře. Vidíte, že okamžitě zaúřadovala ta 30, jenže, co se nestalo, Mitchell mě poškodil tak hodně, že já to asi nedoletím, protože, jak vidíte, takhle tato mám celé prošpikované. Jenom ten zadní motor to táhne dopředu. No a ten není moc dobrý, ten zadní motor. Tak já si trošku, vidíte, že výškovku mám úplně v háji. Já bych se měl otočit. A zkusit zničit toho Mitchella ještě jedno. To musím zvednout nahoru. Pomůže si klapkama. A zase to dobré, tak. Ale jo, teď jsem to udělal docela dobře, že se nám. Trošku to musíme zvednout nahoru. Nevím teda, jestli ten Mitchell doletí nebo ne, ale jak. Budeme se modlit, že teda nedoletí. No a já asi taky nedoletím, protože sami vidíte, že to fakt už nestoupá, že. Musím zvednout. No. Škoda. Takže vidíte, že jsem bohužel havaroval, už jsem nedoletěl na základnu. Koukneme se teda, jak ten Mitchell, jestli nám to ukáže Mitchell. A jo, má poškozené ocasní plochy, ten by mohl eventuálně se vybourat. Nevím to jistě, ale mohl by prostě spadnout. Tak tady se koukáme na tuhle A4, která jde po Vivernovi. Ten by ho mohl sundat. A Vivern se vypleskal. No. Takže půjdem a s toho dneska ukončíme. Takže jo. Jsem zase zpátky. Byl tady takový menší střih.
Kouknu se na statistiky, jestli nepřipsal mi se střel. Škoda. Škoda. Tady tenhle ten mě zničil. Nebo zabil spíš. No a já tohle video už dneska ukončíme. A u nějakého dalšího videa zatím čup.